ty zlatá snipa, kámo, extrém a další. Au! Nesmysl. Já potřebuji ten hook, sakra. Po update OG grappler, já vím, ale já potřebuji ten novej grappler, ten neomezený. Kdy bude další turnaj? Příští rok leden únor. Někdo náboje do snipy navíc, mám 13 jenom. Děkuji, šéfe. Small šiška dostal velkou šišku docela. Ale chat, jakoby já nevím, vemte mi tu snipu z té ruky, protože tohle je nesmysl, vole. Jaká skoupa je nejlepší, tahle ta, co mám? S tím trefíš všecko, bráško, tady s tou, holo. Nejlepší skoupa, kámo, kterou můžeš mít. Na AR-ko tadle třeba, no. Poslední skvada proti nám. Tak tohle bylo top, kámo. Z toho je mi úplně zima, chat. Šílený, kámo, ten konec. Máme tady borce. Čistá práce. To je čistá fantázia. Povídá se mi, že pro vás. Au! Au! Nějaká tuberkulóza. Sniper squad, no to jo, kámo. Aby hlavně to potřeboval. Aby hlavně potřeboval ten grappler. Máš ten hook, jo? Děkuji. Máš gridy, jo, jo. Ty kráso, nečekal podle mě borec. Nesmysl dostávají borci. No 16 lidí, kde jsou? A střelba. Znamení pro moji snipu. Vole, ten mi dal, bro. Dražcej, nepoď. Tak, tak. Budeme to odpálit. Tak, chat. Toto, chat nejlepší. Mám dvě snipy, není potřeba. Na droňáky stačí jedna. Už se jedou. Paňános, kompaněnos. Yeah. OK, let's go. Helikopter, helikopter. Nejlepší movement, kámo, tohle. Ještě zlatou snipu a jsem kompletní. Má střelba. Ty kráso, jakej no-scope, brácho. LOL, chat, jakej no-scope, skoro že ho to neodpálilo. Už by musel vypnout ty cheaty. A tady má někdo token, hele. Ta snipa je hrozně savage. Zlatá snipa. Má hacky? Jo, mám hacky, no. Ježišmarja. Kamoši, jsem se grepnul? A mám hacky, no. To jsem se propadnul texturou. Až aimbot, tomu ver, bro. Tomu ver. A když řekne, či to Freddy Fazbear, tak je zapne. Či to Freddy Fazbear? Ur. Jsem to vypnul zrovna. Chápeš, ne? Nechápem. Dí Alenka a pro gamer. Bych zakázal tu snipu. Toto je katastrofa. To je Botlandie normálně. Fitman a snipa nejduo. Poslední dva borci. Jsme vystřelili skoro půlku lobíčka. Let's go! Oholera, ti to pístrom brosky. Kam, kolik je tady borců? Jaha, more! O co ti jde? Rychle pro snipu.
Řekni uvu. Uvu. Šílenost. Kolik si měl nejvíc jednu z korunku? Asi 200 něco. Židle insane. Snipnu všechno, co mám v cestě. Jenom hlavy, chat. Jenom hlavy. Hlava nebo ni... Jaj. Některý skiny prostě nejdou trefit. Feliz Navida. Feliz Navida. Paka, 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 bú. Feliz Navida. Let him cook with snipe. Let's go, bro. Kámo, jakože ty snipy jsou insane, vol. Mulano Stilos. Mulano Stilos. Ježišmarja. Mulan. It's too easy. Vemte mi tu snipu. Proč jsou na ostrově asi? Musím dát někomu kvízko. Kroky u mě. Všech, kde jsou? Kámo, týpci. Legit. Kempy ostrov. Co jim bylo, kámo? Já jsem říkal, že dám quickscope. Třeba takovýhle quickscope neuděláš s dlouhou scopou, což je zase výhoda tý snipy, kámo, že můžeš, nebo výhoda tý krátký scopy, že s ním můžeš dát prostě petardy na close. A tam je týpci. Aaaa, potrava profitmana! Jdu broně! Snipe od někač. Snipe jsem od někač dostal. Ty kráso, to je zase ten tedy, kámo. Boom! Kámo. No. Nok. Pachere tady ze spoda, jo? 120. Jdeme pro Taurila rychle. Jo, kámo, další týpek. Ale třeba kdybych jel jako ve Warzone hrát tu krátkou skoupu, tak to nejde. A já jsem jakoby primárně hrál Warzone, než jsem přešel na Funko a tam prostě ty snipy byly těžší, no. Kdy bude Fitman další sraz v Playzone Arena? Hele, leden únor. Ty pěkně dostal přímo do pusy. A co přidáš? Ty kráso! Kámo, já jsem nejlepší. Co dělal ten borec?